Takže zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa. Mám obrovskou radost, protože dnes mám pro vás něco velmi speciálního. Oslovila mě totiž stránka Saska Fantasy. Určitě spousta z vás zná Fantasy ligy, pokud ne, tak samozřejmě sledujte dál, všechno vysvětlím. A nabídli mi, že bych já svým divákům mohl pomocí několika videí zprostředkovat možnost vyhrát nějakou tu peněžitou odměnu nebo věcné ceny. A protože už za pár dní začíná fotbalový svátek Liga mistrů, tak právě s tím to bude spojeno. Jak už jsem říkal, Fantasy ligy jsou ve světě fotbalu dost známá věc, ale přeci jen je možné, že někteří z vás vůbec nevědí, o co jde, a proto si to dneska vysvětlíme. Pokud budete mít zájem si zahrát, stačí se prokliknout dole v popisku přes odkaz. To vás přesměruje na tady tuto stránku a pokud už účet máte, nebudete se muset ničím velmi zabývat a dáte prostě hrát zdarma. Pokud ho nemáte, budete se muset pochopitelně zaregistrovat. Na tom ale není nic složitého, je to stejně jako na každé jiné stránce. Zadáte svůj e-mail, zadáte svůj nick a nějaké to heslo. Následně se dostanete tady k tomuto hernímu plánu, který, jak vidíte, já už mám nějakým způsobem vyplněný, ale abych vám to lépe vysvětlil, tak začneme úplně od začátku. Saska Fantasy spočívá v tom, že vaším úkolem je sestavit si ideální jedenáctku podle sebe, která by podle vás dokázala uspět. Nemůžete to ale brát tak, že musí to uspět ta jedenáctka jako celek, ale potřebujete vybírat jednotlivce, kteří by ve svých zápasech mohli předvést ten nejlepší výkon. Vysvětlíme si to na názorném příkladu. Pokud scrolluju tady dolů, vidíte všechny zápasy prvního kola Ligy mistrů, které se odehrají v úterý a ve středu. Z kteréhokoliv týmu, který se těchto zápasů zúčastní, můžete vybírat hráče do své jedenáctky. Omezení nijak v podstatě nejste. Jediné, co se může stát, je, že pokud překročíte hranici 100 milionů, za které hráče nakoupíte, tak už následně dostáváte nějaký postih na body, které získáte. Bude asi jednodušší, když vám to postupně vysvětlím. Do každého týmu si vybíráte svého brankaře, 3 obránce, 4 záložníky a 3 útočníky. Můžete vybírat jak podle svých favoritů, podle ceny, anebo třeba jen čistě na základě toho, jak odhadujete, že zápasy skončí. Vy už jste moji sestavu mohli na začátku zahlédnout, ale vysvětlím vám, proč jsem ji takhle volil. Samozřejmě doporučuji si to pak projít ještě jednou, pokud se v tom nevyznáte, a všechno si pořádně pročíst v pravidlech. Jak jste viděli, můj výběr do sestavy byl brankář Hrádecký, který chytá za Bayern Leverkusen. Do sestavy jsem ho vybral proto, že je relativně levný a tím pádem mi zbydou peníze na jiné hráče a současně dost velká šance, že by mohl jeho tým vyhrát, on udržet nulu, protože hrají se slabším soupeřem s Lokomotivem Moskva. A podle této logiky jsem postupoval dál. Já osobně jsem se snažil svoji sumu hráčů udržet pod 100 miliony, ale pokud jste přesvědčení, že váš tým, i když bude dražší, bude fungovat a nahraje spoustu bodů, tak vám ten postih 15, 30 nebo 50% nemusí tak vadit. Do obrany jsem vybral hráče z Chelsea, protože mají zápas proti Valencii, kterou by podle mého názoru měli zvládnout porazit a nemuseli by mnohokrát inkasovat. Stejně tak si tam přidám ještě jednoho obránce z Leverkusenu, protože není zase úplně vždycky ideální tam mít jenom jednoho hráče třeba z týmu. Samozřejmě vám to taky může zlomit vás, pokud ti hráči odehrají špatný zápas nebo jejich tým. Mám tam 3 hráče z Chelsea a teď právě mi zbývá docela dost peněz, vidíte, že jsem utratil jenom 36 milionů, téměř 37. Zbytek sestavy bude doplněn téměř pouze ze 2 týmů. A to z Manchesteru City, který hraje na Šachtaru Doněc, a na Bayernu Mnichov, který hraje proti Červené zvězdě Vilehrad. Tím pádem jejich hráči by asi měli získávat co nejvíce bodů a vyhrávat. Takže do sestavy přibude Raheem Sterling, Filipe Coutinho, Thiago Alcantara, do útoku Lewandowski, Aguero. A vidíte, že už můžu využít velmi malou sumu, takže musíme vybrat nakonec nějakého hráče, který nebude stát moc a nepřekoná mi teda tu hranici 100 milionů, ale stejně by mohl něco uhrát. A zkusíme tak vybrat nějakého útočníka, který by cenově mohl uspět. A vybral jsem tady třeba Paulíně, který hraje právě proti tomu Lokomotivu, tak třeba by mohl dát nějaký gól. Potřebuju jenom vyplnit posledního hráče do sestavy. A vidíte, že jsem se vlezl do 100 milionového rozpočtu a tím pádem můj tým nebude mít žádný postih v tom, kolik získá bodů. A za co vlastně body získáváte? Získáváte je za to, jak úspěšně se dařilo každému jednotlivému hráči a taky jejich týmu. Všechno tohle je ovlivněno. To všechno najdeme tady v pravidlech, kde vidíme společné body a pak jednotlivé body pro jednotlivé posty. Vidíte, že společné body tým získává za proměněnou penaltu, za odehrání 60 minut, tedy jakýkoliv hráč, pokud odehraje za zápas 60 minut, dostane bodík. Dostávají za žluté karty minus bod, za vlastní branku minus 3 body, za přímou červenou minus 3 body a za neproměnění penalty minus 4 body. Pak už jednotlivé body jsou rozděleny na to, který hráč například vstřelí gól nebo udělá nějakou jinou
věc. Brankář, pokud by vstřelil nějaký gól, tak by za něj dostal 8 bodů. Naproti tomu útočník za gól dostane pouhých 5 bodů. A takhle bych mohl rozebrat každou jednotlivou činnost, která se může tomu hráči v zápase zadařit, a za každou z nich dostáváte nějaké body. Teď ještě vidím, že jsem si zapomněl zvolit kapitána, to je taky důležitá věc. Hráče, kterého zvolíte kapitánem, totiž dostává dvojnásobný počet bodů za to, co udělá. Ale může dostat i dvojnásobný počet mínusových bodů, takže dejme tomu, brankář dostane 6 gólů a ještě půjde kopat penaltu a nedá ji, tak jste v mínusu hodně hlubokém. Já svým kapitálem zvolím Aguera a doufám, že se mu bude dařit. Následně, když bude celé kolo odehráno, tak u všech hráčů uvidíte počet bodů, které získali, a následně uvidíte tady v celkovém pořadí, jak jste dopadli. Zatím samozřejmě nejsou žádná data v žebříčku, protože prostě žádné kolo ještě není odehrané. A právě tenhle žebříček rozhoduje o tom, kdo vyhraje tu peněžitou odměnu, ale mluvil jsem i o nějakých věcných cenách, že? Ty jsou právě pouze pro vás. Na stránce Sazka Fantasy totiž není jenom tady ten všeobecný žebříček, jsou tady takzvané party. Tady vidíte moje party, všechny jsou veřejně dostupné a všechny se jmenují do top, jenom jsou očíslované od jedničky do desítky. Je v podstatě úplně jedno, do které se připojíte. Ze všech těchto skupin totiž ti nejlepší budou mít možnost vyhrát každé kolo nějakou tu věcnou cenu, které do soutěže věnoval Logitech a CZC.cz, čímž jim děkuji. Když se budete chtít do party připojit, prostě ji tady jenom zadáte, připojíte se následně do ní, já to ukážu na nějaké jiné partě. U některých part musíte sice žádat o vstup, některé vás přijmou sami o sobě. U těchto skupin byste navíc neměli čekat o žádné schválení, automaticky by měl být váš přístup do skupiny schválený. A jak říkám, ze všech těchto skupin ti nejlepší získají ceny, a pokud by skupiny byly plné, tak do příštího kola vytvoříme skupin více, abyste se mohli všichni zapojit. A v prvním kole budeme soutěžit o dost zajímavou cenu, což jsou sluchátka Logitech G Pro X, které mají hodnotu téměř 3,5 tisíce korun. Takže si to shrňme, o co vlastně všechno můžete hrát. V podzimní části Ligy mistrů si ti nejlepší hráči rozdělí mezi sebe celých 50 tisíc korun. Podrobnosti o výhrách samozřejmě zase najdete na stránkách Sazka Fantasy. A pokud se vám bude dařit, k tomu získáte ještě věcné odměny, které budou každé kolo trošičku jiné. A věcná výhra bude vždycky dole v odkaze v popisku a můžete si přečíst její parametry. Tak co? Připojíte se ke hraní této Sazka Fantasy? Pokud máte zájem, klikněte dolů do popisku na odkaz. Zaregistrujte se nebo se přihlašte a postavte si svůj tým, který bude prostě do top. Nezapomeňte se taky připojit do některé party, abyste byli v soutěži o různý hardware od CZC a Logitechu, kterým ještě jednou děkuji za věnování předmětu do soutěže. Já už se teď s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u dalšího videa, třeba u takového, ve kterém budu příští týden skládat novou sestavu Sazka Fantasy.